Dobrý den. Mám tady zradu, jde nám zvuk. Děkuju, takže ještě jednou dobrý den. Já jsem za váma přijel z Valašska a já jsem kluk, který, jestli to můžeme vrátit, prosím, stopnout to. Tohle úplně asi, to je, tak, děkuju. Já jsem kluk, který natáčí videa, dělá to asi 6. nebo 7. rokem a já jsem se k tomu propracoval vlastně úplně z něčeho jiného. Já jsem vystudoval ekonomku, dodělal jsem inženýra, hrozně se to po mně chtělo, protože taťka je inženýr, mamka je doktorka, sestra je právnička. A tak nějak jsem úplně nebyl spokojený s tím životem, tehda s tím, co jsem dělal. Takže když jsem dostudoval, udělal jsem inženýra, tak první věc, která byla, že jsem šel na internet, koupil jsem si letenku do Austrálie a odjel jsem pryč od toho života, který jsem tady měl a začal jsem vlastně znovu v Austrálii. Jsem si tak poskládal ten život a začal jsem zjišťovat takové nové věci, které pro mě měly v životě obrovský plus. To mi žádná škola nedala, to, co jsem zjistil tam, když jsem byl odkázaný sám na sebe. Mě vždycky bavilo vidět výsledek svojí práce a vždycky jsem rád vařil a šel jsem do Austrálie právě si zkusit vařit, protože ta kariéra moje se nešla tím směrem, kterým já bych
chtěl a vždycky jsem chtěl vařit, ale nikdy jsem, prostě všichni mi to rozmlouvali, říkali si blázen, budeš se živit hlavou, nebudeš přece někde vařit v horku, ve smradu. No a já jsem si tehdy vytiskl 50 životopisů a šel jsem od jedné restaurace ke druhé a ten životopis jsem tam dával. Já jsem vůbec neměl žádné zkušenosti, žádné restaurace tady v Česku a tak jsem obcházel a obešel jsem jich 50 a druhý den jsem si jich vytiskl 70 těch životopisů a znova jsem šel až prostě u jedné jsem říkal, hele, já neodejdu, dokud mi nedáte šanci. No a tak jsem tam 3 měsíce umýval nádobí a mě to hrozně jakoby svým způsobem těšilo, protože já jsem byl v tom prostředí a najednou, ať všichni říkali, tyjo, to je dřina, já jsem odcházel z té práce úplně hotový, tak jsem říkal, hele, mě to strašně těší. A já jsem si začal ten život tak nějak, jsem si říkal, že mám v Austrálii tu šanci ten život si poskládat odznova tak, jak já chci, bez toho, aniž by na mě kdokoliv nějakým způsobem tlačil nebo prostě mě něčím svazoval. Takže jsem si našel nové kamarády, našel jsem si novou práci a začal jsem věci víc než rozumem řešit srdcem a intuicí. To jsem zjistil až po chvíli, kdy já jsem zjistil, že vlastně já od začátku moc dobře vím, jak se mám rozhodnout. A to je ta intuice a to srdce, které já jsem do toho dával. A mně se v Austrálii strašně dařilo. A pak jsem se vrátil skrz různé okolnosti zpátky do Česka. A jsem si říkal, hele, tak jako já pojedu na té vlně, já se prostě budu rozhodovat tím srdcem, mám tou intuicí a zkusím začít točit videa, protože to bylo vždycky to, co mě hrozně bavilo. Já už jsem první video natočil v Austrálii, protože jsem si tam vzal kameru za 10 tisíc, tehdy to byla ještě kamera do dlaně, a vždycky jsem chtěl být trošku víc kreativnější. A v té době frčeli, na internetu se prodávaly takové adaptéry. A to byly depth of field adapters, a to byla taková tuba, na kterou nakonec se našrubovalo 50 nebo třeba 24 objektiv. A vlastně to dělalo takovou tu hloubku ostrosti. A to tehdy do té doby na kamerách vlastně vůbec neexistovalo. Pak přišel Mark II, vlastně PDRčko od Canonu, ale do té doby nic nebylo. Já jsem z toho byl úplně fascinovaný. Ten obraz byl úplně šílený. Navíc, když jste do toho koukali, do toho hledáčku, tak když jste s tou kamerou zleva doprava, tak v tom hledáčku vám to jelo zprava doleva. A když jste ze zhora na dolů, tak v té kameře jste viděli jakoby ze spodu nahoru, že všechno bylo vlastně zrcadlové, jak tam byly ty dvě soustavy těch čoček. Takže já jsem potom vlastně úplně jakoby změnil to svoje uvažování a naučil jsem se s tím a byl jsem tím úplně fascinovaný. No a pak, když jsem se vrátil domů, tak jsem si říkal, hele, já fakt jako pojedu na té vlně toho té intuice a toho srdce a udělal jsem dvou kamarádům, jsem natočil svatbu. Dal jsem si vlastně nějaké ministránky ve WordPressu, dal jsem je na internet a já jsem během 2 měsíců, stanul jsem si nějakou cenu, kterou jsem potom zjistil, že je asi obrovská chyba. Já jsem byl tak fascinovaný, že fakt se těm jako lidem líbí, že já jsem měl během 2 měsíců 40 svadeb na příští rok. A já jsem byl úplně fascinovaný, takže já jsem věděl, že na příští rok budu mít prostě, že budu mít práci a že budu dělat to, co mě baví. A tak jsem s tím jako začal. No a vlastně i celý ten život, jak jsem se rozhodoval tím srdcem a tou intuicí, tak já jsem si pak našel úplně úžasnou manželku, tam ženu mám, máme děti a prostě všechno, tak nějak ten život nabral lepší směr. A já si myslím, že to je vždycky, když i ten fotograf nebo kameraman má jakoby těžký období a má ten pocit jako nějakého, že už prostě ho to nebaví, že je vyhořelej, tak by se k tomu měl jakoby zpátky vracet. A protože jakoby ta intuice a to srdce ví, co je pro vás jako v tom rozhodovacím procesu nejdůležitější. Ona vám navíc radí, kam si stoupnout, když jste třeba na svatbě, abyste měl ten nejlepší záběr. Je to něco, co já úplně jsem v životě jakoby eliminoval, vypustil tu hlavu, protože já, když začnu přemýšlet hlavou, tak si začnu skládat plusy, mínusy a je to takový, mně to prostě nefunguje. Já fakt potřebuju k tomu to srdce a tu intuici a to je prostě v tom procesu rozhodování pro mě úplně prostě nejvíc důležité. Já se ještě zmíním, jakou jsem udělal na začátku chybu, protože já jsem tehdy tu cenu dal docela nízkou. Ona nebyla nízká z mého tehdejšího pohledu, ale jako se stříhat 40 svadeb, když nemáte s tím vůbec žádné zkušenosti během jednoho roku, je vlastně nemožné. Takže já jsem to potom látal a omlouval jsem se těm lidem, ale zase to byla nejlepší škola, protože já jsem prošel neuvěřitelným objemem té práce. A
Navíc tehdy jsem si pořídil nějakou první techniku a já jsem s ní další 4 roky natáčel. Bylo to na 60 Dčko a byla k tomu dva objektivy, 30, no 35 a 50. Já jsem vlastně na to odtočil úplně všechno. Já jsem tehdy prostě chtěl točit a točil jsem a vůbec mě nezajímala možná ani ta technika, ani žádné prostě další věci. No potom samozřejmě já jsem nemusel se starat ani o marketing, protože jsem práce měl dost a věnoval jsem se jenom té práci. No pak samozřejmě já jsem se snažil těm klientům za každou cenu vyjít vstříc, jo, protože prostě na těch schůzkách pro mě to bylo strašně důležité. Já jsem ty lidi chtěl pro sebe prostě natchnout a tak jsem se snažil jakoby vyjít vstříc. Vždycky já jsem měl za to, že ty klienty, já jsem nikdy neměl nějakou velkou filozofii v tom, že bych těm zákazníkům něco sliboval, že dostanou ode mě nějaké video, jako které třeba viděli ode mě někde jinde, nějakou jinou svatbu. Já jsem vždycky po nich chtěl, aby ve mě věřili, abych já je prostě nadchl pro to, jak to dělám a mě důvěřovali. No, ale prostě pořád jsem říkal, hele, líbil se vám nějaký třeba klip ode mě, nebo máte nějakou oblíbenou hudbu, a snažil jsem to s nima jakoby co nejvíc konzultovat. Já jsem pak zjistil vlastně, že ti lidi ani moc dobře neví, co chtějí, a vlastně ve mě jakoby důvěřují. No, ale v tom období, kdy já jsem ještě neměl to sebevědomí, mi došla jedna taková fotka, jestli ji tam můžeme pustit. A to jsem si říkal, jakože už docela bych měl přehodnotit ten přístup k těm klientům. Tohle bylo prostě po svatbě, co jsem natočil, mi došla taková jedna fotka, vlastně společná fotka, a k tomu mi došlo takové jakoby vysvětlení, taková legenda. A spočítalo to v tom, že já jsem to video měl sestříhat pro ty klienty takovým způsobem, že kdo byl v jednom kolečku, tak byl preferovaný. Kdo byl v dvojitém kolečku, tak je silně preferovaný. Kdo byl v kosočtverci, tak tam být nemohl na tom videu. A ostatní byli pouze na dotaz. A já jsem tehdy asi jako, já jsem nevěděl chvíli, co mám na to napsat. Jo? Já se přiznám, že mě to docela, jakoby, já jsem ještě na tu fotku, já jsem to studoval, jo? Jako, kdo je v tom kolečku, a teď jsem se díval, že tam třeba ti nejbližší nejsou. A já jsem poznal, že prostě jsem narazil na klienty, kteří mají třeba jasnou představu, ale prostě, že ve mně vlastně vůbec nedůvěřují. A tak jsem si řekl, tak tohle, to je jako fakt dost. No, můžeme tu fotku udělat, že já se na to ne... To úplně dělá moc dobře. No. Takže já v tu chvíli jsem prostě se bavil toho pocitu, že se musím za každou cenu zavděčit tomu, co ten klient říká. A začal jsem si víc věcí zase jakoby řešit tím srdcem a tou intuicí toho, že vím a že se snažím vždycky toho klienta vylíčit v tom videu o něco líp, než třeba byla jakoby ta skutečnost. A oni si nás vlastně platí proto, že chcou mít nějakou iluzi toho, že třeba budou vypadat jak někdo na nějakém jiném videu, že prostě budou superstar. Já nemám úplně dokonalé zákazníky, tohle je třeba ten příklad, ale pro mě ta důvěra byla vždycky prostě strašně, strašně důležitá a proto jsem prostě tohle zase se vrátil k tomu, čemu se od té doby, co jsem se vrátil z Austrálie, vracím, to srdce a ta intuice. Takže já bych něco řekl možná potom k tomu natáčení. Já vlastně začal jsem, jak jsem se vůbec dostal ke kameře, bylo tím, že můj táta vždycky se, už jakoby, když jsem byl malý capár, tak natáčel, pak to stříhal na videu a on mě k tomu vlastně přivedl. Já jsem na začátku s těma na ty svatby jezdil s ním, nám to teda úplně úžasně prospělo, že jsem do toho zapojil vlastně svoji rodinu, potom potaž moji Evičku, moji manželku, a myslím si, že nás to jakoby hodně spojilo a že vlastně ta chemie se potom, která tam byla, ta pozitivní, se potom projevila i do těch videí, do toho natáčení, do toho, že jsme na sebe už nemuseli mluvit a jeden věděl, co ten druhý bude točit, a už prostě všechno bylo tak nějak automatické a já jsem potom mohl být v klidu, že všechno prostě bude, že všechno bude fungovat tak, jak má, a že se vrátím s tím záznamem, s tím, kterým budu potřebovat pro to, abych něco sestříhal.
Já jsem vždycky na těch schůzkách, ještě před tím samotným natáčením, se snažil jakoby vyptávat, já jsem měl vždycky nějaký plány, já jsem třeba někde viděl něco v zahraničí, nějaký video, říkám, jo, hele, to je dobrý nápad, co kdybychom zkusili, já nevím, tam třeba v ten svadební den jít někam, třeba vzít nějaký dělobuchy a něco natočit tam. A já jsem potom se toho jakoby začal vyvarovávat, protože já jsem měl nějakou představu, já jsem měl prostě 10 stránek před každou svatbou nějakých záběrů a představ, co bych chtěl dělat. Ale mě to jakoby odvádělo tu pozornost od toho samotného děje vlastně té svatby. Já jsem zjistil, že míň je víc, že čím míň já jakoby plánuju a snažím se něco do toho dávat, nějaké svoje plány a představy, takže vlastně potom jako potlačuju tu samotnou svatbu, takže jsem jakoby tohle z toho odboural a snažil jsem se víc věnovat tomu samotnému dění, že jsem si prostě někde sedl do kouta, tam jsem vyčkával na ten záběr, místo toho, abych tam nějak zmateně pobíhal a prostě se díval, hele, já mám natočit tohle, to ještě, tak to teďka si tady nemůžu. Já jsem si vlastně i v tu chvíli, protože jsem natáčel s Verčou Horejšovou jednu svatbu, a to je úplný opak, než jsem já. Já jsem byl takový zbrklý, já jsem všechno chtěl, jeřáb, pak slider, teďka steadicam a honem, všechno. A Verča byla úplný protipol. Ona si sedla do kouta a tam začala vyčkávat na ten svůj záběr. A seděla tam třeba 15 minut a pak se zvedla a odešla. A říkám, tyjo, a já tady tak jako běhám vyřízený, teďka ze mě úplně lil ten pot a já už jsem nevěděl prostě, co dál. A ta Verča prostě mi dala, že jsem si říkal, hele, trošku se zastav, jdi do toho kouta, zamysli se a čekej a vyčkávej. A ty lidi začali víc mluvit a začali víc, jakoby, se byli víc takový jakoby v pohodě. A já jsem zjistil, aha, hele, ale ten zvuk, co já jsem teďka natočil, že jsem do toho nemluvil a prostě nebyl to krátkej 5-vteřinový záběr, jsem zjistil, že mě to jakoby fascinuje. Že vlastně mi to dává jakoby tu druhou další úroveň do toho storytellingu, že vlastně já potom v tom střihu můžu s tím zvukem jakoby dál pracovat. A začal jsem se víc jakoby věnovat tomu zvuku. A pak jsem jednou... to byl pro mě taková jakoby zlomová svatba, jestli si to dobře pamatuju, že to byla svatba, která byla hrozně na úrovni, byli to Němec a Australanka, měli to prostě lidi z celého světa, si přitáhli sobě jakoby tady do Liblic, asi se jim ten zámek líbil a tam si udělali svoji svatbu. A oni tam měli strašně moc proslovů a bylo to takové vřelé. Já jsem zjistil, že mě prostě fascinuje ten zvuk. Můžeme pustit, když tak, tu svatbu, já bych vám ji chtěl ukázat. I'm very, very happy for you two. To see you sitting there next to Christian is my dream come true. The day I knew that he was the right man for my daughter was when one day Jomaira was in London and I haven't heard from her for a week. And I asked Christian if he knew how she was. And she told me, of course I know how she is. I can't start my day without speaking to her. And I can't finish my day without speaking to her. In all my years, I have never heard a man saying that about a woman. I've seen Gio go through heartache, more than any person deserves, let alone her beautiful soul. So to see the love grow between Gio and Christian, that lifts each other up, makes my heart swell. It is a joy to witness the strength of their love for each other that sees them through the good times and bad. Christian, to be my husband. I will love you unconditionally.
and without hesitation, for it is your heart that moves me, your spirit that inspires me, your humor that brings joy to my life. In your hand I want to hold today, tomorrow, and forever. Thank you for coming into my life and making me the happiest man on earth. I promise you to love you and honor you every single day for the rest of our life. I promise you to make you happy and take care of you, to make our marriage full of love and joy. To byl hrozný doják, protože ona nebyla úplně fyzicky v pořádku, neměla před sebou nějaké jakoby pozitivní nějaké vidiny a přesto oni se strašně milovali a celá rodina jim to tak moc přála, že prostě, a navíc ty proslovy a to, jak oni se vyjadřovali, mě to prostě úplně nadchlo a to je ten směr, kterým já bych si myslím, že se celkově to svadební video jakoby dál odvíjí do toho storytellingu, do toho, že prostě ta úroveň toho mluveného slova posune celé to video zase úplně někam jinam. Je to zase další jakoby, úroveň emoce. Bohužel musím říct, že jako na českých svatbách my jsme asi k tomu nebyli jakoby, v dřívější době moc vedení. To znamená, že tatínci toho moc neříkají. Lidi nejsou úplně takový sdílní a když mají něco říct, tak se stydí. Je to takový horší. Ale řekl bych, že ten trend už je teďka lepší a že možná z nastupující novou generací, aspoň ti svědkové mají teď jakoby nové proslovy a snaží se víc mluvit a mě to jakoby upřímně hrozně fascinuje a to jsou prostě svatby, které já miluju. Já třeba jsem vždycky přemýšlel, když se dívám na nějaký styl třeba kolegů, kteří dělají nějaké videa, mně vždycky přijde, že často mají hodně podobný typ lidí, že si je vybírá. A já jsem teda se nikdy nevěnoval moc marketingu, ale já mám pocit, že každá svatba je prostě je jiná. Jo. Často mám lidi, kteří, já to můžu říct upřímně, se chcou jenom chlubit. Oni to video třeba chcou jenom krátké a jenom tak, aby ho mohli dát na Facebook nebo na sociální sítě a mohli se pochlubit. Jako to jsou svatby, které mě fakt nebaví, protože ty nejsou už od začátku zas tak moc upřímné jako ty jiné. A pak mám výjimky některé, třeba ta druhá, třetí třetina těch svadeb a to jsou svatby, které mě prostě naprosto jako fascinují tím, že ty lidi jsou upřímní. Udělají si to třeba hrozně skromné na jednom místě, pronajmou si statek a tam třeba si pozvou kamarády a celý víkend tam stráví, mezi tím se tam někde jakoby prostě bokem vezmou, oddaje třeba nějaký kamarád nebo člověk, s kterým se vídali a mají k němu nějaký vztah. A jestli můžeme pustit teďka další video, to byla ta jedna ze svadeb s Honzou Martincem. Kdybych s tebou mohl točit víc, tak budu moc rád. Dobrý den, dámy a pánové, vážení hosté. Rád bych vás srdečně přivítal na této krásné a slavnostní události, svatbě Šárky a Toma, jež je událostí, jak pevně věřím, námi dlouho a netrpělivě očekávanou. Myslím si, že nikdo z nás zde přítomných však nikdy nepochyboval o tom, že k ní nedojde. Tento pár je příkladem lidí, kteří se mají ze srdce rádi a dávají to najevo tím správným způsobem.
Dělají pro sebe věci, které je činí šťastnými, baví je radovat se nejen spolu, ale i s ostatními lidmi ve svém okolí ze společného života. Tyjo, no to je dobrá. Tady ti Česka posílá dárek. Děkuji moc. Bych budem. Tak co? Měl bys to bude vzít asi ty, ne? Tyjo, teď nevím teda, kterou si mám vzít. Now we call against the tide. Paráda, je tu armáda, ale nemusíme se bát. Tak čo? Tak na zdraví, tak jak je bude s vámi. Jedna, dva, tři. Wow. To mi to tak zkouší. Mnohé jsem si od svých přátel odnesl, ať už osobnostních, partnerských i životních poznatků. Jsou to lidé, kterých máte ve svém okolí jen hrstku. Vážíte si jejich přátelství a doufáte, že nikdy neskončí. Já se směju i brč. Tell me that you need me.
Já úplně nechápu, jak někteří lidi, a to se s tím opravdu jako často setkávám, hodně to bývá teda bohužel na Slovensku, že všichni to chcou mít na zámku, všichni jsou předvádět, chcou to mít honosné, ale kdyby si o víkendu měli do toho zámku zaplatit prohlídku, tak prostě se na to vyprdnou. Tak já si tohle byla svatba, ze kterého se fakt jako by se mi těžko odjíždělo a měl jsem takový jako pocit, že prostě bych ty lidi chtěl znát jako celý život. A tohle to je to, co vlastně jedna z pěti svadeb, to je to, co se mi na nich líbí, že prostě mě chytnou za srdce a prostě mám z těch lidí potom dobrý pocit a to video potom vypadá daleko, daleko, daleko líp. No. Já teda natáčím vždycky ve dvou lidech. Dlouhou dobu jsem natáčel s tátou, pak jsem začal natáčet i s někým jiným, protože já v jeden moment v životě jsem měl takový pocit, asi pátý rok to byl, nebo čtvrtý, pátý rok, že už jsem takový jako vyhořelý, že už prostě jsem dostal pocit, že mě to už ani moc nebaví a že prostě pořád chodím jenom do té práce a teď se snažím prostě stříhat a byly to takový závody, taková továrna na filmy. A já už jsem prostě jako i zvažoval, že bych začal dělat teda něco jiného, že už jsem byl z toho takový unavený. A já nevím, jestli tady o tom někdo někdy jako mluvil na tomhle tom pódiu. Já jsem v tu dobu se vzdal jakoby dílu mé práce. Našel jsem si kluka, který pro mě na plný úvazek začal mi pomáhat. Začal se mnou točit a začal se mnou jakoby stříhat ty videa, začal mě zpracovávat. A mě to, ještě Evička, vlastně manželka, začala zpracovávat moje videa, taky pomáhala mi s tím, rozpracovávala a mě se v tu chvíli hrozně ulevilo. A já jsem byl prostě, jsem byl jako překvapený, protože Vojta tady minulý rok mluvil o tom, že začal dělat věci, které ho bavily. Ano, jako to já pořád dělám, věci, které mě baví, ale i přesto jsem měl pocit toho, že už prostě to není úplně to, co to bývalo. A ten člověk navíc vám dá, co vám pomáhá, že na to nejste sami, vám dá obrovskou takovou jakoby svobodu začít zpátky dělat ty věci, které vám třeba dělají radost, mít víc času na to plánování, na to vymýšlení, nebo tak jakože máte i čas sám pro sebe, nejenom na tu práci. A to je prostě věc, kterou já bych fakt jako doporučil i fotografům. A znám všechny. Nikdo o tom nechce velice moc mluvit, že má někoho, kdo mu s tím pomáhá, třeba s editem, ale je to něco, co jako člověku dá zase ten pocit, že může znovu dýchat. A to je něco, co mi hrozně jakoby pomáhalo. Nebo pomáhá. Já bych teďka možná tam dal ještě ten další obrázek, jestli bychom mohli poprosit. Já se budu teďka věnovat editu, jestli se nepletu. Tohle je podrobná analýza mého zpracování videa. Jak říkal Petra Veronika, no, mě průměrné video trvá přibližně asi 10 až 12 dnů na střih, jo. Potom samozřejmě přichází střih klipu, to je tak týden, z toho 4 dny bych řekl, že je výběr hudby, to je něco, co na čím prostě člověk musí opravdu jakoby sedět. Já si myslím, že v naší profesi, co se týče zpracování videa, je to pro nás prostě úplně nejhorší. Já nad tím strávím strašně moc času a někdy z toho dostávám jako fakt až deprese, protože jako když člověk týden sedí, vybírá nějakou hudbu a nemůže na nic dojít a ta práce mu tam stojí a klient se ptá, jestli jako, kdy mu to konečně odevzdám a jestli už to by, oni by to chtěli na hodiny, kolikrát ti klienti, jestli už to bude, tak ten výběr hudby, to je takový to, co mě prostě neuvěřitelně deptá. No a to, že jsem si našel zase někoho, kdo mi s tím pomáhá, je věc, kterou já potom jakoby odbourám ten další stres tím, že se prostě zaseknu někde na výběru hudby. Ta hudba je navíc ještě o to komplikovanější, že ne každou hudbu můžete použít a teoreticky každá hudba by měla být ve svatebním videu nějakým způsobem licencovaná. Ne vždy je to možnost. Já se přiznám, že pokud ji můžu licencovat, tu hudbu, tak se vždycky snažím licencovat. Ale pokud prostě vyberu něco, a já zase nemůžu říct, že pro tohle zákazníka mám 5 písniček a tyhle tam můžu použít. Já jsem rád, že najdu v podstatě jednu. A když není licencovaná, tak se snažím samozřejmě nějakým způsobem
zjistit, jestli by se to nedalo nějak udělat, popřípadě napsat autorovi, a pokud ne, tak taky prostě použiju. Je to zase taková, no já ji použiju, no, je to taková věc, ono zase, nevím, jestli to můžu říct nahlas, za každý video se musí platit 150 korun, za každý svadební video, které já udělám, do 30 kopií, by se mělo platit OSE, by se měli napsat seznam písniček a ty by se měli poslat na OSE, oni by vám vlastně to je nějaká taková licence, je to takový, jako by spíš řekl, výpalný. Samozřejmě to vás neopravňuje k tomu, abyste ji mohli použít ke své propagaci třeba na webu nebo na internetu, na sociálních sítích. Takže jako výběr hudby je asi to nejsložitější. Potom ten samotný střih, já většina, nemůžu mluvit za všechny, ale já mám ten postup, že první dělám dlouhý edit. Mě ten dlouhý edit, já se tam naučím všechny ty záběry a jakmile se naučím, vlastně tím, že se stříhám ten dlouhý film, že já dělám, mám samozřejmě jenom klip, jenom se střih, to je takový krátký film 7 až 10 minut, a potom mám krátký 3 až 5, plus k tomu je celý ještě film. To jsou také dvě varianty, které já dělám. A já když dělám tu dlouhou variantu, tak mi přijde, že potom to je takový jednodušší, protože já si ty záběry všechny musím naučit. A jich je třeba kolem 800 až 1000 z každé svatby. A já když to dostanu té hlavy, tak potom mě to udělá v té hlavě tak blum, a já to potom, pokud mám tu správnou hudbu, samozřejmě, tak já to potom už jenom naskládám za sebe a hrozně mi to jakoby ulehčuje tu práci. Někteří, většina lidí, kameramanů, kolegů, první dělá krátký edit a potom jakoby dělá to další video. Já to dělám trošku naopak, vždycky jsem to tak dělal a přijde mi to hrozně přirozený. Takže tohleto. Kolik ti tam, jak je dlouhý ta delší varianta? Já mám snažím se kolem 30 minut. No. Oni totiž takhle. Ta krátká varianta je pro lidi, kteří, nebo čistě ten film 7 až 10 minut, je něco, co většinou jakoby uspokojí cizince, že ti nejsou zvyklí moc na dlouhé edity, a lidi, kteří ví, co chtějí. Jakože nechcou to dlouhé video, nepotřebují se zavděčit babičkám, tetičkám, prostě lidem, co se jakoby podílí na tom všem, jako finančně, takže pro ně je to prostě jasná volba. Ten dlouhý edit je většinou takový ten standard, který tady v Česku a na Slovensku funguje. Na Slovensku jsou další lidi, tam jsou až 3 hodiny, teda nevím, co bych z toho stříhal, ale takže ten edit je takový pracnej, no. Takže to. Máte ještě nějaké dotazy? Máme tady z toho slida. Počkej, tak od konce to vezmu. Prosím, kolik stojí video? Co jsme teď viděli? Nevím, kolik hodin denně u práce vydržíš? Jo, to byla taková věc. Já jsem vlastně s tím, jak se nám narodila doma, jsme vlastně rozšířili rodinu, tak já jsem v podstatě byl do té doby doma, jsem stříhal z domu. A to bylo takový jako docela blbý, protože jsem si stával, když jsem chtěl, pracoval jsem vlastně do večera, tak jak mě to vyhovovalo, ale pak zase začaly na mě děti věšet a říkají, tati, už přestáň, a už jako prostě to. Takže do té doby já jsem vlastně ani nevěděl, já jsem měl pocit, že jsem pořád v práci, že jsem počítač tam pořád běžel, a kdykoliv jsem měl chvilku, tak jsem tam odskočil a něco jsem se stříhal. A už to nešlo držet, tak jsem šel do kanceláře, jako pronajel jsem si kancelář a teď tam chodím od 8 do 5 a je to něco úžasného, protože to byl jakoby další takový můj proces té očisty, kdy krom toho, že začal pro mě stříhat ještě jeden kluk, tak já jsem si pronajal kancelář. A chodil jsem do práce, vždycky jsem zavřel ty dveře a už jsem měl takový klid. Samozřejmě, klienti mi volali, ty poptávky pořád byly, já mám pocit, že prostě lidi drtivě většině volají na večer, ale pořád jakoby ten počítač už vám tam nehučí a už máte čas na ty děti, a to byl vlastně takový ten druhý moment, kdy pronájem kanceláře pro mě byl prostě nejlepší rozhodnutí za třeba tu dobu. No. Že mi to strašně, strašně moc pomohlo pracovat nějak jak člověk a nebýt věčně v práci. Jenom když se uvědomíte, jakože vy třeba, když pracujete doma, jo, a si říkáte vy třeba večer, jakože si k tomu sednu a tak, já si myslím, že z dlouhodobého hlediska je to neudržitelný, protože začnete flákat tu rodinu, a co je důležitější než ta rodina, než to být s těma dětma, prostě mít ten svůj klid a vypnout, jo, že ne vždycky, když třeba máte 30 víkendů nebo 25 víkendů v roce, jste na svatbě.
já mívám kolem těch 25 svadeb za rok, tak vlastně, když do toho započítáte nějaký povinný oslavy s rodinou a tak dál, co máte někde, tak kolik vám zbývá těch víkendů jakoby pro sebe sama? A to bylo to... Málo, je to pravda, je to málo. Takže jako vypnout ten počítač, zamknout ty dveře a odejít a jít domů a být s rodinou je prostě pro mě jakoby strašně, strašně důležitý. Takže tak, no. Tady se někdo ptá, záběry z dronu natáčíš sám? Jo. Co máš za drona? Takhle, já jsou věci, které si natočím sám a jsou věci, které dávám profíkům. Já bych si v životě nedovolil lítat někde na místech, kde mám pocit, že by se něco mohlo stát, nebo že by mě někdo mohl popotahovat. Takže já ve většině případů mám kluka, který pro mě lítá s licencí. A jednou se nám dokonce stalo, že jsme byli v Kutné Hoře a tam je takový emancipovaný pan hlídač, který nás naprášil a přesně věděl, co má říct, že lítáme nebezpečně nad hlavama lidí, nad zastavěnou plochou a tak dál a tak dál. A já, kdyby ten tatínek od ženicha nebyl pilot Boeingu a neznal všechny tady z toho úřadu, tak by to asi nedopadlo moc dobře. Takže jako to je varování pro mě, že já mám drona, lítám s ním, ale lítám třeba nad lesem někde blízko nebo nad loukou, jenom vyloženě jakoby efekty. A pro mě to není nic stěžejního, jako že by to byl nějaký záběr, který já si neodpustím. Já bych fakt, jako, pokud vím, že se tam nedá lítat, že tam je někde letiště, nebo že tam lítají vrtulníky, helikoptery, tak prostě to vynechávám. A třeba ho vůbec nepoužiju v ten den. Nehrotíš to. Nehrotím tady to. Tady ještě někdo. Martine, jaký střihový program používáš? Jaký používáš look? Děkujeme. Jaký používám? Lutky nebo co? Luk? Luk? To nevím, co to znamená. Já stříhám v premiéře, protože si myslím, že premiéra je nejrozšířenější mezi všema jakoby stříhačema a když mi někdo s tím pomáhá, tak v podstatě pokud... já mám teda Maca a ten druhý má Windows a vlastně premiéra jako od Adobe je přes všechny platformy, takže to je něco, co prostě pro mě je nejjednodušší na tu spolupráci ve více lidech. No. Takže to... A tady se někdo ještě ptá, co jsi odpověděl klientům z první fotky? Zpracoval jsi jejich požadavky nebo si kategoricky odmítl? No ono se to strašně dlouho potom táhlo. Já jsem se na to vyprdl, protože to nebylo sestříhatelné. A ono to začalo nejdřív u sestřihu. No, a já když jsem si říkal, že teda, chvilinku jsem se jim v tom sestřihu jako snažil vyhovět, pak jsem zjistil, že to nepůjde, tak jsem vyloženě třeba tatínka, kterého tam opravdu nechtěli mít, tak jsem ho tam nedával, ale jinak to bylo prostě nesestříhatelné, takže jsem se to vyprdl a oni mi ani nechtěli zapálit, tak se to jako táhlo, bylo to nepříjemný a já tak nějak vždycky na té schůzce právě ty lidi chci... od té doby pro sebe víc jako natchnout. Já se snažím být na té svatbě potom s nima kamarád. Já už nechci, aby se přímo stýděli, aby mi vykali. Já se snažím být jakoby jeden z nich. Já potřebuji mít ten pocit. Ty schůzky nejsou ani tak jakoby pro mě, jakoby spíš pro ně. Protože hlavně ženíši chlapi mají ten pocit, že to bude prostě pro ně jako taková nějaká tyranie, že tam budou vypadat blbě, že jim tam furt budou stát za zadkem. A to já právě nechci. Já chci, aby prostě se ten člověk, hlavně ti kluci, jako uvolnili, aby byli fajn, aby hned, co přijdu na svatbu, mě prostě poplácají po nám, řekl, čau Martě, ahoj a to, a už jakoby, aby tam byla prostě mezi náma nějaká chemie. Abych řekl, že ty schůzky jsou hlavně na tu chemii. Aby jsme navázali mezi sebou nějaký prostě takový vztah, který... Já tam mám ještě jedno video, jestli ho můžeme pustit. Tam vznikla neuvěřitelná chemie. To byla, já k tomu možná, než to pustíme, ještě něco malinko řeknu. To byla svatba, která zrovna úplně v tu dobu, kdy já jsem prožil takový nejtěžší období takového toho vyhoření, prostě mi zavolala jedna holka, která v telefonu zněla hrozně úplně, no, tak pustíme to a já to... No, ono už máš 2 minuty jenom. Ještě 2 minuty. Krásný den všem. Dnes je velký den. Je tady Libor, Mária, mají tady své nejbližší, milované rodiče, přátelé, známé. Počasí máte nádherné. Všude na radarech hlásí, že prší. Jak vidíte,
Pardon, to my máme takový blázní kamarády, to bude sranda. Jste zázračný pár, říká to o vás každý. Čiší to na kilometry. Prý, když se na vás vaši kamarádi dívají, tak vidějí, jak v animovaném filmu srdíčka. Když se zamilovala Mária do Liborova nádobíčka, tak řekla, že by si ho nejradši vystavila na poličku. Jo, jo, všechno se ví. Máte úžasný svědky, já je napráskám. To bys chtěl taky, viď, Vojto? Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro uzavření manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené! No a tahle ta svatba mě úplně zpátky nabila, protože jsem byl svědkem něčeho, co jsem nikdy předtím dřív neviděl, jakože během obřadu prostě všude smrděla tráva a já jsem se vrátil ze svatby a pak ještě půl roku jsem od dvou družíček dostával SMSky a prostě bylo to něco, co mě hrozně pobavilo, co mě hrozně bavilo potom ještě ten týden strávit s těma lidma jakoby čas a tohle bylo něco, co tyhle ty tři věci, zase vrátit zpátky do toho srdíčka, za tou intuicí, najít si někoho k sobě, kdo vám s tím bude pomáhat a nebudete na to sám a prostě si ty svatby užívat, bylo něco, co, na co já vždycky myslím, když je mi hůř, když se mi nechce a tohle bych doporučoval všem vám, abyste to zkusili.